Ahoj všichni, dneska budeme fotit tady s krásnou Nell a budeme se pokoušet fotit Fashion Street fotky bez jakýkoliv jiný techniky, zábleskových světel, odrazek, prostě jenom na přirozené světlo. Než začneme, tak nezapomeňte pod videem kliknout na tlačítko odebírat, aby vám neunikla žádná další videa. Protože bylo před deštěm, tak jsme díky mrakům měli krásné rozptýlené světlo, což je pro focení podobných fotek naprosto ideální počasí. Díky rozptýlenému světlu jsme mohli fotit z jakéhokoliv úhlu a mohli jsme tak experimentovat s pozadím, které se díky malé hloubce ostrosti krásně rozmazalo. Protože před divadlem je poměrně velká plocha, tak jsem se rozhodl, že ji využiju a zkusíme i nějaké fotky z podledu. Tak jsem si řekl, že bychom mohli zkusit experimentovat i s odrazem v tom skle zábradlí, a zkusili jsme i pár fotek v sadě. Zkoušeli jsme různé pozice rukou, různé výrazy, různé směry pohledů, podle toho, co nás napadlo. Pak jsme změnili lokaci a přesunuli jsme se na místo, kde máme takový vysoký pomník a zkusili jsme fotit z podhledu na široké ohnisko při nízké cloně. Pak jsme zkusili ještě sérii fotek v sedě, kterou jsme fotili opět na široké ohnisko a hodně od země. A protože nám začalo pršet, tak jsme se přesunuli na tohleto místo, kde jsem se rozhodl využít toho zajímavého kmene a vyzkoušet nějaké fotografie a pózy přímo u něj. Všechny fotografie byly focené na nízkou hloubku ostrosti, takže nebylo potřeba zvyšovat citlivost foťáku. A to jsme se dostali na konec tohoto krátkého fotoreportu. Pokud máte nějaké dotazy, tak můžete v komentářích a nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat pod videem.